tady normálně někdo chrápe. Tady někdo spí? Kámo, ty máš vyštíplej zámek. Někdo mi rozbil zámek. Kámo, to je vyštíplý. Koukej, normálně. To někdo vylomil. To je normálně vylomený zámek. Tak jdeme dovnitř, ne? Jdeme? Ukaž, kde tady žiješ skromně. No co? A ještě někoho, ještě někoho. Tus Carlos. Támhle v tom baráku jsem bydlel 18 let. Jo, tak to bude kokain. Ahoj lidi, já vás zdravím. Tohle video, který vám teďka pustím, tak je zase z Plzně, protože jsem tam musel jít ještě jednou. Já jsem tam něco zařizovat a při té příležitosti jsem se zastavil za Patresem. Patres je kámoš už z dětství, kterýho jste mohli vidět tady někde ve videích, a já jsem měl u něj ve sklepě uložené některé věci. Takže v Plzni navštívíme Patrese, podíváme se na ty moje věci, jestli tam ještě jsou v tom sklepě nebo nejsou, a pak navštívíme Pepču Kojtusáka. Toho taky můžete znát ode mě z videí, taky z Plzně, a dal jsem Pepčovi ochutnat tento kvalitní L-glutamin, který můžete vidět za mnou. Tohle video nebude o cvičení, bude to vlog z Plzně. Pokud sledujete rádi videa o cvičení, tak video nemusíte koukat, můžete si počkat na video z nějakého tréninku, a pokud sledujete rádi vlogy, tak jsem rád, hoďte like, komentář a sledujte, co jsem všechno zažil a viděl a koho jsem potkal v Plzni. Díky a zatím čau. No? No čus. Jo, čau. Otvírej. Čus. Čau, čau. Zdarec, Patres. Už zase natáčí blázin, zdarka. Zdravím. Čau. Je pravda, že spousta lidí mi psalo do komentářů, aby jsme něco zase spolu natočili. Teď? Co to máš na ruce, za modřinu? No, to je umění mojí, nebo ne mojí sestry, ale doktorky, která mě píchala. Jdeme na to, chlape. Tak pojďme do toho sklepa se podívat. Tak jo, no. Tak já na sebe hodím ještě bundu a jdem. Takže dámy a páni, jdeme prozkoumávat sklepy. Občas tam bývají nějaký bezděláci. Ale my tam máme uložený nějaký určitý věci, tady za těma dveřma. Jak je to dlouho, Patres, co jsme to tady ukládali? Jak je to dlouho, asi rok. Možná? Rok? Před rokem jsme tady byli naposledy. Víceméně jsem do toho sklepu nikdo nechodí z toho důvodu, že je tady vysoký výskyt bezdomovců, narkomanů a tak dále. A jelikož je barák plný důchodců, tak zkrátka mají strach. Já sám už jsem tady přes rok asi nebyl, takže musím fakt opatrně, aby tady náhodně, fujte, to je smrad, nikdo nebyl, pustím si baterku. To projdu. Tak, doufám, že svítí. Ježiš, kámo, jdi první, jdi první. Ty vole, kde se tady svícuje, tady? Au, ty vole, mám se si tady rozbil držku. Už svítíme. Fujte, smrad, kámo, tady se někdo umřel, ty vole. Může to sami vidět už tady od začátku, že veškeré ty sklepy, které tady ty nájemníci mají, tak jsou do jednoho vyvrakovaný, vyštípaný. Jo, takhle. Oni tam teda už ty lidi nic moc nemají. Co tam třeba je, nebo takhle? No tak víceméně tady to, co bylo, tak už bylo, tak už oni jakoby vykradli, jo, ale ty lidi už se sem ty věci musí dávat. A my jdeme dál. Jdeme dál. Takže dneska je taká prozkoumávačka, víš? Dneska je prozkoumávačka, tyhle sklepů, tyhle. Jo, tady taky, jo. Všimněte si, že veškeré ty sklepy, ty zámky jsou vypáčený a znehodnocený. To není jediný sklep, jo, který by nebyl, nebo není to jediná koje, která by nebyla poškozená. A tady něco je, není asi. Tady je. Tak víceméně ty věci, co tady ty nájemníci měli, tak už si jakoby dali pryč, jo. Radši. Protože tady fakt něco nechávat, tak to už jako nemá cenu, a víceméně to, co tady zbylo, tak to už jsou takový jakoby víceméně bezcenné věci. Jdeme dál. Fej, ty vole, tady jsem... Smrdí nejde, ještě víc, ne? Teďka. Kámo, tady jsou normálně i nějaký ty vole madrace, nebo co to je, ty vole. My se dostáváme ke koji, kde má Tomáš. Kámo, tady normálně někdo chrápe. Tady někdo spí? Nebo respektive je tady normálně... Počkej, já to zkusím otevřít. Kámo, čum na to normálně, tady je normálně udělaný ležovisko. Tady jsou ponožky, normálně vidíte to, taška. Přátelé, normálně tady... Tady někdo nocuje. Protože to tady extrémně smrdí. To je smrad. Kdyby ta kamera aspoň cítila, ty vole, tak se poblejte společně s náma, přátelé. Teda. No a tady se dostáváme k tobě, Tome. Tady no a, jo, hele,
Někdo mi rozbil ten. Kámo, ty máš vyštíplej zámek. Někdo mi rozbil zámek. Kámo, to je vyštíplý. Normálně. To někdo vylomil. To je normálně vylomený zámek. Ty by si to zkontrolovat, tam ještě věci. Jestli tam je všechno, co jsi měl. Ale věci tu ještě jsou. Tady mám plátna. Takže... Myslím, že tahle ta velká cedule by měla být tvoje reklama, ne? Tohle to je cedule z obchodu, ano. Ano. Každopádně, ještě se podíváme teda tady dál, co tady najdem. Když už jsme tady. Ale tady je snad to jsem trošku koje, jako zklamaný, která... přátelé, ten zámek. Tady je jediná koje, která není vypáčená a z jednoho prostého důvodu. Nic tam není. Nic, není. Nic tam není, takže tady vlastně je to všechno v pohodě. Ty vole, víc co by byla kámo prdel, kdyby tady fakticky někdo byl a teď nás tady překvapil, ty jo. No hele, tak jako tady už nic taky není, tady to prázdno, ale kam tady asi tak někdo chrápe, protože tady je nějaký koberec. To víš, tady si z toho normálně udělali hotel. Ty jo, tak pojď, pojď na druhou stranu. Ještě takhle nevypadalo, jako takhle strašně. Kámo, jdeme vzít ty věci strašivý. A naložit a pryč, nelíbí se mi tady. Asi tak, no mě taky ne. Tak jo. Tady jsou to dveře, levý nebo pravý? Levý, ano, no, tak to budeš na stejné straně jak on. On tady taky někde byl. Počkej, zvoní pravý dveře. Tak, tak to je obráceně, moment. Halo, halo? Slyšíme se? Halo? Halo? 10. patro, jsem slyšel naposledy. Halo? V kabině je kázáno kouřit. Tak, čus, to jsem já. A 10. patro. Koukám, že tady mají nový výklady, protože jsem tady... Tak, asi tak... 15 let jsem tady možná nebyl, přátelé. 15 let možná, ty. Desáté patro, a kdyby někdo chtěl spáchat sebevraždu, tak tady by se mu to zaručeně povedlo. Tyjo. Čus! Kojtusák! Tak jdeme dovnitř, ne? Jdeme? Ukaž, kde tady žiješ skromně. No co? Tak, jak se vede? Dobrý teda, dobrý? Jde to. No, už jde mi zrcadlo. Ty vole, nemáš to tady nějaký velký člověče? To je tak na přehytí, ne? Nejdeš na trénink nahoru? Ty jo, šel bych. No. Ale právě, že jsem začal chodit trochu na kickbox. Jo. Tak ten máme dneska, takže... Takže bys to nestihnul. Ty vole, škoda, myslím, že natočíme nějaký trénink. Přijdeš za mnou do Prahy zase? O víkendu? To ten mám nabitej. Tak příští. Můžeš, pojedem za Fredim a zatím za Karolsem už můžeme jít. Jo? No. Tak to bych jel. Chceš pozdravit někoho z nich? Klidně oba dva. A ještě někoho, Freddy, ještě někoho? Kus Karlos. Jo, v lednici to moc není. Pašík Kojtus? No. Ale kdo to fotil tohleto? Kdo to fotil? Nějaký profesionální fotograf určitě. A nevíš jaký? to je dobrý člověče, kdo ti to udělal? Ty jo, to jsem si nechal to, ale ono, když jsem to tam přilepil, tak ono se to tam úplně nějak... To už nejde, to je jako na magnet. Ale už to nejde. A už to asi nejde do... ale jde, hele. Akorát, no, takhle... Ježiši, sorry, tak já ti to tam dám zpátky. Tak, a je to. To tam. Ukaž, co máš v lednici, no? Ukaž nám to. V lednici toho moc není. Já už jsem byl u Patrese. Počkej, lečo, ty vod. Moč tam toho fakt není, tak to ani nemusíš tu lednici majit, viď, aspoň, jestli no, nezasmrádne. A tohle, to máte co? To máte večer, se posilníte, to je místo mám, čokolád, jo? No to tady mám od Silvestra už, to je vaječný koňak, nestrestáme ho, co? Já nemůžu, já jsem tady autem, ale. No to nevadí, to příště, ne... jo, když se jdeš na víkend. Tahem, tak to vyprchá. Právě. Tak to radši zavři tady, ale si chválím, a maso není žádný? Maso? Mrazák, tyjo, tam jsem měl nedávno dva nanuky a teď už to nemám. Ty ve taky nic, tak to je škoda, můžeš vypnout tu lednici, dá to na balkon normálně, ty tři věci. A ti to nežere prout. To šlo, no. No, ty teda, a tady máš krásku, tady ji ladíš. Takže kamarádi, kamarádky a diváci a fanoušci a nefanoušci, všichni,
Tamhle v tom baráku jsem bydlel 18 let a tady ve čtvrtém patře v tomhle konkrétním baráku tak bydlel jeden klučina, který se jmenuje Ondřej. No a my jsme navzájem pouštěli vždycky nahlas hudbu, měli jsme otevřený okna a bylo to jako nádhera, jako zkoušeli jsme repráky, kdo má silnější, jako. Co si o tom myslíš? Metal, víš, nějaký metal. Ale všechno, kabáti tam jeli prostě, jo. Občas jsme pustili Divoký západ, ale jenom občas, a radši. No a tamhle dole je moje auto. Vidíte ho? Jo, a jinak to tady znám jak svoje boty, které už jsem vyhodil. No, a je tady krásný výhled. Tamhle je Radyně, hrad. A takhle to tady vypadá, tam je park, tam jsem chodil vždycky běhat. A tam je fitko, tam je další fitko, další, a tam je jedna bývalka, třetí, čtvrtá, dvacátá. Náš Adolfa, 103? Jo. Co si o něm myslíš? Frajer, viď? Frajer. Jsi mě přidal nějak na Facebooku, myslím, že no, jo, já si s ním píšu. Jo? A nějak extra... Pozdravuje tě, hele. Adolf 103. Pozdravuji. Prý bude na tobě zkoušet příští test katany. A je tak. Mrkej na to. Draku. Hele to, no jo, tak konečně. Co si o tom myslíš, ale trvalo to dlouho, viď? No jo. Konečně se odhodlal ten kluk, tak. Hele, k čemu myslíš, že to je? Pro koho myslíš, že to je? To je pro ty největší nasypaný kulturisty. Pro ty hovaďáky. Pro ty pepčojáky. Glutamin, čistý? Čistý glutamin, hele. Je tam jakoby 100% glutamin, ale 99 gramů, já jsem se ptal, co znamená, proč tam není 100 gramů, jo? Když se podíváš, tak je tam 99 gramů ve 100 gramech. Mm-hmm. A ten jeden gram, víš, co to je? Kontrolní otázka. Výměna baterek, takže co si myslíš? To je ten jeden gram, co myslíš, že to je? Jo, tak to bude kokain. Ať to dává pozor, ale tam je speciální recepturka, ale ten jeden gram je... Prej voda. Prej to voda. Prej to voda, no. Jakoby to už prostě 100 gramů nikdy prej nedokážeš. Takže teďka jsme s Kojtusákem v nejmenované tady asijské restauraci. A přišla nám odpověď na naše stories od Freddyho, že prej bude zápas. Že prej bude zápas, protože Pepča vyzývatel tady prostě v kickboxu. Tak, no, takže tak za 12,5 roku, jo? Ne, mám před chvilkou mi říkal, že pojede se mnou do Brna a tam si to rozdají. Chlapsky, v kleci, že jo? V kleci. Není cesty, ale jenom je zavřel nás do klece, není cesty ven už. Víš, do klece ne, tam bych neměl kudy utéct. Nahoru, vyšplat. Tak ochutnáme plzeňskou hop, hop, ho, nebo jak se to jmenuje. A ty tady tu blitku. Dej si. Ty. Tak jo, takže jdeme to rozmíchat. Hele Pepčo, ty máš nějaký zkušenosti s tímhle produktem kvalitním? No, tak za 2 minuty budu mít. Ale jinak dává se 5 gramů před tréninkem, 5 gramů po tréninku a 5-10 gramů na noc. Jo, něco takový dlouho, když to budeš cyklovat takhle, tak se to naplní do těch svalů a už za 3-4 dny ucítíš větší sílu a budeš mít ty svaly jaký plnější a funguje to. Takže, poprosím tě vodu, je to rozpustný 100% ve vodě. Tak dáme to do čeho? Do třetinky. Já si to trošku víc vody můžeš klidně. No já to dělám takhle postupně. No. Takhle si tam smrdnu. No. A tam dáme glutaminy. No. Ten kvalitní glutaminek, jedinej. Bílej, jako stůl. Jinej už nepoužíváš, že ne? Ode dneška. Tak, kolik tam mám dát? Jednu? Ale jednu mě. A jednu tobě, jako větší. Jo. Frcni to tam, to je ono. A teď to doleješ. To dolejem. OK. Tam. Míchadla. Rozpouští, jak by to bylo rozpustné. Jeden. Druhý.
Tak dobrou chuť. Já si takhle vezmu jedno, ale tak si nech čvachtat. Na zdraví. Na zdraví. To nemá žádnou vůni, viď? Nemá. Tak sladší mi to přijde. Trošku. To může být taky po té polívce, co byla slaná. No, potom Kung Pao ty zkresuje to trochu možná. Tak já si jinak míchám většinou všechno dohromady. Tu si to vymlas? Skoro. Takže mi to chutná, ale... Vlastně... Dobrota, viď? Abych to taky vymlask, ale já pojíme, nejsem moc zvyklý pít. Já vím. Tam je balkon, když tak můžeš to vyhodit. To by byla škoda zase. Tak jo. Tak. Takže končím u Pepči, přesouvám se ven, kde čeká mamka a razíme zpátky domů do Prahy. Co se směješ? Se ti jenom zdá. Všechno se ti jenom zdá. Tak. Kuby to. Teďkonc do konce týdne mám volno. Aha, takže teďka můžeš přijet sobotu. Jo. No, tak přijeď, bude tam Allmobile u mě. No tak já to nějak zkusím naplánovat. Zkus. Stačí, když se dostavíš někam, buď na hlavák, anebo na autobusák, jo? Tam tě vyzvednu a nemusíš jezdit ani autem. Doplatíš stovečku za bus a je to hotovo, jo? Fitka, všechno zařízený. Hele, měj se. Čus, ahoj. Čau. A my jedem. Čus.